Počkáte, jako, jak si mám udělat sleeping bag, když... Normálně, když vezmeš, když děláš postel, tak tam nedáš dřevo. Jo. No a ty ovce? No tak to nevím, to je fakt hardcore. Jo. Hele, já jsem dostal medvěda a ten spíš medvěd dostal mě, tak můžeš to, ďáble, zopakovat, prosím tě. Já jsem, bohužel mě vypadly sluchátka, jak jsi to říkal před chvilkou. S těma ovcema. Neboj, nemám nahrávání puštěný. Protože bohužel se mi podělalo všechno. Jak se dělá ten back? Jako spacák. Tři vlny. A musí být stejný. Tři vlny musí být stejný. Takže když je tmavá, tak je tmavá. OK. Jasně. Ono se to srovná. To je, kde to jsem? Hej, to není, co jsem postavil. Co jste s tím udělali? Já jsem si přitáhl batůžek. Víš, jak bylo těžký to vytvořit, když jste spolupracovali, no? Co tady děláte vy, šupáci? Oh, to bylo vtipný. Ježišmarja, já jsem se nepokoušel o padající dirt. Por. No nic, no. Já už nemám hlínu. Hlíny mám dost. To je, vždycky mám hlínu. Pableu se na tebe hlínou. ještě to není to tak. Mám jednu otázku na vás. Bude z toho série? To za prvý. Co? Demone? A má co? Máco, nekoukej do země. Máco nekomunikuje. Tak já nevím, co se... Jaký ticho. No právě. Máco, prosím tě, můžeš taky odpovědět? Ne, ona jde prostě rubat. Jako fakt, cože? Já jsem sem přišel na expedici a vidím to úplně nějak jinak. Jakože úplně jinak, tak jo. Páni a dámy, teďka jsem chvíli natáčel, od Máci jsem vůbec nedostal odpověď, tak my se s váma loučíme z tohoto krátkého shortu ve čtyřech. Je to, neskákej mi do obrazu, prosím tě. No tak nedělej to, prosím tě, démone. Budeme z toho dělat serii? Otázka na démona? Jo, 100%. Macek je vzadu, tak já zkusím jít pozadu. Má co? Uděláme z toho serii? Jo, uděláme. Jo, kdybych mohl aspoň zípnout tady v Minecraftu, tak by to bylo úplně to nejlepší. Tak jo, my čau se s váma loučíme.